Tak jo, hezký dobrý podvečer, dámy a pánové. Vítám vás letos poprvé na architektonické výstavě v Českých Budějovicích, respektive přednášce. Tentokrát se podíváme se zpátky do Švýcarska, jako už jsme byli několikrát, a to do Bazileje. A vítám tady členy a pány z ateliéru Bechner Brindler Architekten. A než půjdeme na vernisáž a zahájení výstavy, tak jsem rád, že jsme se sešli u příležitosti té přednášky, že jsme přesvědčili architekty, aby přednášku udělali, když byli v loňském roce v Praze, ale vzhledem k tomu, že ta výstava je úplně nová, koncipovaná speciálně pro naší galerii, tak i ta přednáška je vlastně nová a je to úplně něco jiného, než bylo v Praze, takže to je taková premiéra evropská tady, protože oni jak s tou výstavou, tak s tou přednáškou chystají další jaký aktivity ve Švýcarsku, v Německu, a takže jsme první. Vítám vás tady, vítám tady Andrease Bechnera a Daniela Unerna a dávám rovnou Andreasovi slovo a ještě tady vítám Richarda Němce, architekta, který to bude tentokrát překládat. A co jsem řekl? No jasně, Bořek, ale to je jedno. Ten mikrofon je nějaký divoký. Nějaký divoký, jak to je? Ty jsi to asi zesílil moc, ne? Možná to trošku nějak stáhně, je to takový... zpívat. Das ist es somit. Können wir anfangen? Tak můžeme začít. Sehr gut. Vielen Dank, Michael. Ich bin etwas verwirrt. Muss ich sagen? Moc ti děkuji, Michale, jsem trošičku zmatený, musím říct. Weil wir haben in der Vorbereitung zu dieser Ausstellung haben wir immer auf Englisch kommuniziert und deswegen habe ich gedacht, ich halte heute einen englischen Vortrag. V přípravě na tuhle tu přednášku jsme komunikovali vždycky anglicky a myslel jsem si, že budu dělat přednášku v angličtině. Also ich habe eigentlich alles in meinem Kopf auf Englisch angedacht und vor einer Stunde habe ich erfahren, dass ich eben das auf Deutsch machen soll, weil mein Partner hier auf der Bühne eben von Deutsch auf Tschechisch übersetzt. Před hodinou jsem se ještě myslel, že přednášku budu mít v angličtině, před hodinou by bylo řečeno, že ji teda budu mít ve svém rodném jazyce a můj partner ji bude tady překládat. Also diese Zufall hier beruht natürlich auf dem Konzept unserer Ausstellung. A tato náhoda samozřejmě se zakládá na konceptu výstavy. Constellation correlation. Konstelace korelace. The two Czechic words I speak now. Konstelace korelace. Bez překladu. So our as you see, I'm going into this English. Tja. Es ist wirklich nicht einfach. Nein, da ja okay. Ich muss einen Anfang finden. Die Einladung für diese Ausstellung im Kunsthaus von Budweis, die führt uns zurück zu einer Ausstellung, die wir in Zürich hielten. Pozvání na tuto výstavu nás vede zpátky k výstavě, kterou jsme dělali v Zürichu. Unser Büro arbeitet seit 20 Jahren, erarbeitet Bauten und Architektur. Naše kancelář pracuje 20 let, pracuje na projektech, stavbách, architekturách. Und dabei sind uns die Orte als Ausgangspunkt für Denken über Architektur von zentraler Bedeutung. A přitom jsou nám nejdůležitější a mají centrální význam místa, kam naši architekturu umisťujeme. Wir können die Architektur nicht lösen von den lokalen Gegebenheiten, weil wir denken, dass der Kontext, der Ort, dass eine Geschichte trägt. A nemůžeme oddělit architekturu od místa, a protože si myslíme, že kontext a místo sebou nese pohádku. Es gibt keinen Ort auf dieser Welt, der nicht schon Spuren zeigt, menschliche Spuren oder kulturelle Spuren, und die sind die Basis des Denkens über Architektur.
Není místo, které by nevykazovalo stopy člověka, a tyto stopy jsou základem naší architektury. Aus diesen sehr situativen Gegebenheiten erarbeiten wir Projekte, die sich sehr unterscheiden. Sie folgen nicht einer linearen Logik, sondern sie sind getrieben von einer Suche nach dem Spezifischen. Tyto situativní jakoby danosti nevedou vlastně naše projekty jedním směrem, ale vždycky se vykazují hledáním pro dané místo, pro dané řešení. Daraus entstehen Projekte, die für sich alleine stehen, die eine Aura entwickeln für einen spezifischen Ort und auch versuchen, diesen Ort somit zu prägen. Proto vznikají vlastně projekty, které jsou šité vlastně na dané místo a snaží se toto místo i pozvednout. Jsou vždycky individuální. Wir haben nun in dieser Ausstellung in Zürich zum ersten Mal für uns ein Experiment unternommen. Wir haben diese Projekte oder die Bauten dekontextualisiert. Das heißt, wir haben spezifisch für die Ausstellung Häuser gebaut. A pro tuto výstavu v Zürichu jsme vlastně udělali jednu věc, a to, že ty stavby, které tam byly vystaveny, jsou postaveny pro tu výstavbu, jsou dekontextualizovány, nejsou navrženy pro místo. Die Häuser sind somit zu Artefakten geworden in einer bestehenden Architektur. Eine Architektur, die im späten Klassizismus gebaut wurde. Dadurch haben diese Häuser oder diese Projekte eigentlich eine Beziehung aufgenommen mit dem Raum. A tyto projekty vlastně vedou dialog s místem, kde jsou v té výstavě, to znamená s klasicistním prostorem, a stávají se artefakty sami o sobě. Für uns war das ein Experiment, weil eben wie gesagt, wir spezifisch für Orte denken, ist dieses Loslösen eigentlich ein Verlust von Wissen über den Ort. Pro nás to byl experiment, protože vlastně tohleto odloučení toho projektu z daného místa je to, co mu potom chybí. Chybí mu místo. Gleichzeitig war es eine Chance für uns, über andere Themen unserer Architektur nachzudenken. Über die physische Präsenz, die Plastizität der Bauten, ihre skulpturale Qualität, ihre räumliche Qualität und ihre materielle Ausarbeitung. Zároveň to byla pro nás velká výzva, jak přemýšlet vlastně o těchto jednotlivých projektech oddělených od kontextu v rámci materiality, v rámci formy, v rámci všech prvků architektury. Wenn wir jetzt an den Ausstellungsraum hier in Budweis denken, so ist dieser Raum eigentlich primär ein White Cube, ein Raum oder eine Raumsequenz, die sehr neutral erscheint und die somit primär für Künstler eine ideale Basis bildet für die Präsentation ihrer realen Arbeit. Když teďka přemýšlíme o výstavním prostoru tady v Budějovicích, tak je to vlastně White Cube, bílá kostka, ideální prostor pro vystavování umění bez jakékoliv vazby na své okolí. Wir empfinden es als sehr schwierig, Architektur in einem Ausstellungskontext zu präsentieren, weil man eigentlich nur mit Medien arbeiten kann und nicht mit der Architektur selbst oder höchstens mit der Architektur oder mit Mitteln der Architektur den Raum verwandeln kann. Je pro nás velmi složité do takovéto prostoru cokoliv navrhovat, protože můžeme pracovat pouze s médii, architektury a s prostředky, které architekturu zobrazují. Im Falle des White Cube war uns klar, dass wir nicht die gleiche Beziehung mit dem Raum oder mit der Artikulation, die im Raum zu finden ist, eine Beziehung aufnehmen können. Tady nám bylo jasné, že vlastně nemůžeme dialogem s prostorem navázat nějaký nový rozhovor a nějaký nové souznění. Wir haben somit uns beschränkt auf eine zweidimensionale Darstellung, die Fotografie, und haben acht Projekte porträtiert.
A tudíž jsme se omezili vlastně na dvourozměrné zobrazení, na fotografii, a fotografovali jsme, případně portrétovali projekty. Also diese Dekontextualisierung, das Wegnehmen von einem Ort und Transportieren in einen anderen Ort, ist somit für uns weitergegangen, und wir haben die Projekte auch in Beziehung zu der räumlichen Darstellung fragmentiert. Wir haben somit die Bilder nicht als Bilderreigen dargestellt, sondern auseinandergenommen und weiter fragmentiert. Nezobrali jsme tudíž obrazy jako takové, ale vlastně jsme je rozebrali a rozfragmentovali do toho daného prostoru výstavního. Die Ausstellung erscheint als ein Bilderreigen, als ein kompletter Bilderreigen. Erst bei näherer Betrachtung können Korrelationen hergestellt werden. Výstava vypadá jako by fragmentace obrazů, nicméně až při bližším ohledání nebo nahlížení vznikají právě tyto korelace, kdy člověk vnímá více obrazů v tom prostoru a vznikají nové vztahy. Uns war es wichtig, eine physische Präsenz zu erzeugen, ohne dass wir Modelle am Ort zeigen. Bylo pro nás důležité vytvořit fyzickou přítomnost objektu bez toho, aniž bychom ukazovali modely v místě, ale jenom obrazy. Im Falle der Ausstellung werden die Bilder, die Fotos direkt auf Platten gedruckt und sie stehen im Raum. V případě výstavy se fotky, obrazy vytiskly přímo na desky a stojí přímo v prostoru. Sie stehen zwischen Boden und Wand. Sie bilden somit einen Raum, den es bevor nicht in der gleichen Art gab. Stojí mezi podlahou a stěnou, stojí v prostoru, který předtím neexistoval, vytváří jej. Die Idee ist somit das Experiment der Ausstellung in Zürich weiterzuführen. Es ist somit auch für uns von Interesse, die Projekte, die wir bis jetzt immer als Ganzes, als abgeschlossenes Ganzes verstehen und sehen, es wieder aufzubrechen und neue Beziehungen zu entdecken. Je to pro nás vlastně v pokračování výstavy v Zürichu, kde odebíráme projektům jejich vlastnosti a rozebíráme vlastně na něco, kde není možné vidět komplex toho projektu, ale jenom jeho část. Ich werde in der Folge die Projekte, die dargestellt werden, im Einzelnen erklären, um Ihnen somit einen Einblick zu geben über deren Präsenz am realen Ort. A teď vám představím jednotlivé projekty, které jsou vystaveny pomocí obrazů v galerii, a ukážu vám jejich působení v daném místě. Ich beginne mit einem Projekt, welches in der Nähe von Bern gebaut wurde. Pokračuji s projektem, který byl postavený v blízkosti Bernu. Wir nennen es Garden Tower. Nazýváme ho Garden Tower. Das Bild zeigt eine vertikale Struktur inmitten von Grün. Obraz ukazuje vertikální strukturu uprostřed zeleně. Tatsächlich ist das Haus Teil einer größeren Überbauung an der Ausfallstraße des Zentrums der Stadt. Ale opravdu je vlastně objekt součástí rostlejší struktury při výpadovce z města. Das Haus nimmt wegen dieser Position eine besondere Stellung ein am Ort. A kvůli této pozici na okraji města zaobírá důležité místo stavba jako taková v rámci města. Es steht nicht in direkter Beziehung zur Ordnung der Stadt, sondern es steht in Beziehung zum Topos, zur Landschaft. Nestojí v přímé relaci k objektům města, k půdorysu města, ale stojí k relaci k topografii krajiny. Wir haben entschieden, das Haus deswegen aus Erfahrungsmomenten, die mit Landschaft oder die mit der Natur zu tun haben, zu entwickeln. Rozhodli jsme se vyvinout tudíž stavbu v relaci ke krajině. Das Haus ist eher eine amorphe Struktur als ein Hochhaus, welches klassischen Regeln folgt.
Stavba nebo dům je spíš struktura než klasický věžák nebo výšková budova, která by následovala nějaká klasická pravidla. Es ist eine Struktur, welche wir versuchen mit der Natur in Verbindung zu bringen. Je to struktura, kde se pokoušíme ji dát do relace s krajinou. Über Täuschung, über Camouflage Momente es zu verbinden. A přes kamufláž, přetvařování jí spojit. Wie gesagt, ist das Haus Teil einer größeren Überbauung. Stavba je součástí větší výstavby. Die städtebauliche Strategie verfolgte die Idee einer linearen Aufreihung von Gebäudetypen. Urbanistická vlastně idea byla seřazení různých typologií staveb za sebou v lineární řadě. Das Haus basiert auf einem freien polygonalen Grundriss. Dům se zakládá na volném polygonálním půdoryse. Der Grundriss verändert sich in der vertikalen. Půdorys se mění ve vertikálním směru. In der Grundstruktur ist es ein klassisches Hochhaus. V základní struktuře se jedná o klasickou výškovou budovu. Aber auch die Struktur selbst verändert ihre Form. Ale i struktura jako taková mění svou formu. Das heißt, dass die Stützen von innen nach außen wandern und nach oben schlanker werden. To znamená, že sloupy se pohybují vlastně ze spoda směrem nahoru a zužují se směrem nahoru. Die einzelnen Deckenplatten sind zueinander verschoben. Dadurch entstehen gewisse Drehungsmomente. Jednotlivé stropní desky jsou vůči sobě posunuty, tím vzniká určitý rotační pohyb. Die Idee war dadurch jeder Wohnung oder allen Bewohnern eine vielseitige Sicht in die Umwelt, in die Natur zu gewähren. Idea zde byla taková vytvořit tou rotací a tím polygonálním tvarem různé výhledy do krajiny a do svého okolí. Die Platten kragen von innen nach außen allseitig aus und lassen somit einen Zwischenraum zwischen innen und außen entstehen. Jednotlivé stropní desky jsou vykonzolovány, tudíž vzniká prostor mezi exteriérem, interiérem, vnějškem, vnitřkem. Becken und Bügel werden in diese äußere Schicht der Platten eingelassen. Was ist mit Becken gemacht? Tanks, Wasser. Jednotlivé kovové nádrže a jednotlivé kovové prvky jsou zapuštěny do stropních desek. Zwischen 50 und 100 dieser Becken können Platz bieten für Vegetation. 50 těchto nádrží vlastně umožňuje růst vegetaci a nabízí prostor. Somit kann die Struktur überwachsen werden. A tím lze nechat porůst vlastně tuto strukturu. Aus der Anordnung entsteht ein freies Bild der äußeren Fassadenschicht. Tímto uspořádáním vzniká vlastně takový volný obraz vnější fasády. Der Turm hat somit eine Schicht, die sich über die Zeit verändert. A věž má tudíž vrstvu, která se s postupem času mění. Die Bügel ermöglichen es, Teilbereiche der Fassade offen zu lassen und die freie Sicht in die Landschaft zu gewähren. Tyto konzole vlastně umožňují potom jakoby nechat výhled směrem do krajiny a umožňovat výhledy do svého okolí. In der Überlagerung von Platten und Bügeln entsteht eine amorphe Struktur, die abstrakt wirkt. Překládáním těchto jednotlivých desek a rámů vzniká abstraktní amorfní struktura. Von innen verändert sich diese Schicht, sie wächst und wird tief, um dann wieder schlanker zu werden. A zevnitř se tato struktura mění, je vlastně hlubší, bližší, subtilní, silná. Die Platte selbst deformiert sich, sie hat eine wellenartige Form und verbindet sich somit optisch mit der Topographie der Umgebung. A deska se mění svůj tvar
mění sama sebe a propojuje se s krajinou. Das Bild zeigt der Zustand nach 2 Jahren Bewuchs. Die Vegetation nimmt die Farbe der Jahreszeit an, sie wirft ihr Laub, um somit im Winter auch mehr Sonne ins Innere zu lassen. Obraz vlastně tady ukazuje stav po 2 letech, ukazuje i vlastně změnu v průběhu ročních období, kdy odpadne listí nebo změní svou barvu. Das nächste Projekt steht in einer Kreisstadt in der Nähe von Basel, in einer klassischen Einfamilienhaus-Siedlung. Další projekt stojí v krajském městě, v klasické zástavbě rodinných domů. Die Besitzer des Grundstückes sind Jahre nachdem sie das Grundstück gekauft haben an uns gelangt, um einen Projektvorschlag zu machen. Majitelé pozemku, kteří měli vlastně pozemek v delší dobu ve vlastnictví, tak po letech se dostali k nám, aby jsme jim navrhli dům. Als sie das Grundstück kauften, war die Umgebung noch unbebaut. Když koupili pozemek, tak okolí ještě zastavené nebylo. Innerhalb von sehr kurzer Zeit ist eine Nachbarschaft entstanden, welche eine Vielzahl von baulichen Projekten oder Häusern zeigt. A během krátkého období, krátkého času se vlastně vzniklo okolí, vznikly v okolí stavby, které vykazují mnohotvárnost jednotlivých architektur a domů. Die Vielseitigkeit und Beliebigkeit hat uns erschreckt. A tato mnohotvárnost a nahodilost nás zděsila. Auf diesen Umstand haben wir reagiert mit einer Strategie von Adaption und Ablehnung. Na tento stav jsme zareagovali, was war das letzte Wort? Adaption und Ablehnung. Mhm. Rejection. Na tento stav jsme vlastně reagovali částečně adaptací, částečně negací toho, co je v okolí. Wir haben ein Haus entwickelt, welches eine Zeichenhaftigkeit mit Zeichenhaftigkeit spielt, die sehr urtümlich ist. Vyvinuli jsme dům, který vlastně ve své znakovosti je velmi jako prapůvodní. Die rudimentäre Skizze zeigt ein Haus, wie es ein Kind zeichnen würde, mit der einzigen Ausnahme, dass der Kamin vertikal steht und nicht orthogonal zur Dachfläche. S jediným rozdílem, tu kresbu vlastně toho domu by mohlo vytvořit malé dítě, s jediným rozdílem pozice komínu, který nestojí. Der Kamin steht vertikal und nicht orthogonal zur Dachfläche. Bei Kinderzeichnungen sind es meistens orthogonal zur Dachfläche. Okay. Já teda nechápu ten rozdíl, pardon, u toho komínu, možná někdo z publika. Pardon? Děkuju. Ale rovně. Noch ein besonderer Umstand ist die Fuge zum Boden. Das Haus ist detached, es ist schwebend. Ještě jeden rozdíl je vlastně mezera k zemi, dům je tím pádem odsazen, levituje. Hinter dieser zeichenhaften Hülle steckt ein zweites Haus. A za touto skořápkou, která vykazuje právě náznaky pouze znaku, je další dům. Das innere Haus folgt einer eigenen geometrischen Regel. A vnitřní dům následuje vlastním geometrickým pravidlům. Es wird ein Zwischenraum zwischen dem inneren Haus und dem äußeren Haus freigesetzt. Pracujeme s prostorem mezi vloženým domem a vnějším domem. Teilweise ist dieser Raum ist er kontrolliert, teilweise fast zufällig. Částečně tento prostor kontrolujeme, částečně je nahodilý. In der Skizze sieht man die geometrische Überlagerung dieser sehr einfachen äußeren Hülle. Ve skizze,
und der verschachtelten inneren Hausstruktur. Ve skice je vidět vlastně ten rozdíl mezi tou vnější skořápkou a tou rozkostičkovanou interiérovou hmotou. Durch diese äußere Schicht tritt man in den Zwischenraum und dann erst das abgeschlossene innere Haus zu betreten. Člověk nejdřív vlastně vstupuje přes tuhle vnější obálku do toho meziprostoru, načež potom dále až do toho druhého domu. Im Inneren selbst findet man ein sehr vielseitiges Raumkonstrukt vor mit teilweise doppelgeschossigen Raumzonen. Lze nalézt relativně komplikovaný prostorový konstrukt, částečně s dvoupodlažním systémem. Die reichhaltige räumliche Wirkung entsteht durch die Überlagerung dieser Raumprinzipien. A bohatost toho prostoru vlastně vzniká překládáním těchto principů přes sebe. Im Erdgeschoss sind die öffentlichen Räume angeordnet, im ersten Obergeschoss dann die privaten Schlafbereiche. V přízemí jsou umístěny veřejné prostory domu, v patře potom soukromé prostory obyvatelů. Das äußere Haus wird zeichenhaft perforiert, um somit Licht nach innen zu bringen. Vnější část domu je perforována zase touto znakovou řečí, aby se dostalo dostatek světla do interiéru. Es gibt auch Öffnungen im Dach, die in der gleichen Art und Weise angedacht sind. Jsou vlastně i otvory ve střeše, které jsou opět stejným způsobem navrženy. Auch der Kamin ist ein Lichtführer oder ein Lichtschacht. A i komín je vlastně šachtou, kudy vede světlo. Im rückwärtigen Bereich ist die Hülle größer aufgeschnitten. Hier verbindet sich der Gartenraum mit dem Zwischenraum. A v zadní části vlastně je ta vnější skořápka rozříznutá daleko více, propojuje se interiér s exteriérem. Die innere Struktur oder die innere Fassade ist konsequent in Holz gefertigt. Die Gläser sind direkt in die primäre Struktur eingefügt. Vnitřní struktura je vlastně konsekventně provedená ve dřevě a sklo je přímo součástí této dřevěné struktury. Es ist somit ein Haus in Holzbauweise mit einer Ausfachung aus Glas. Jedná se tudíž o klasický dřevěný dům, který je vlastně hrázděn sklem. Große Flügelöffnungen ermöglichen ein variantenreiches Zueinanderschalten von Räumen. A velmi velké honosné otvory dveří umožňují propojovat jednotlivé prostory. Somit besitzen auch Räume im Innern nochmals Fenster zum nächsten Innenbereich. A tudíž vlastně každý prostor má ještě okno do dalšího prostoru. In diesem Bild zeigt sich der Lichteinfall über das äußere Dach, über die äußere Dachöffnung in kreisrunder Form. Tady na tomto obraze je vlastně dobře vidět, jak padá světlo skrz ten kružnicový otvor ve střeše. Dieses Bild zeigt die Überlagerung der zwei geometrischen Prinzipien. A tady zase vidíte velmi dobře to přeložení těch dvou geometrických principů. Und noch ein letztes Bild mit dem Impuls des Lichts, des zenitalen Lichts. A ještě poslední obrázek s impulzem světla. Beim nächsten Projekt handelt es sich um ein Genossenschaftswohnhaus. In der Schweiz sind Genossenschaftssiedlungen haben eine lange Tradition. U dalšího projektu se jedná o družstevní projekt. Ve Švýcarsku mají velkou tradici družstevní byty, družstevní bydlení. Das heißt, dass die Genossenschaften Besitzer der Liegenschaft sind. A to znamená, že družstevníci jsou vlastně majitelé nemovitosti. Im Falle der Stadt Erle wurde eine Genossenschaft neu gegründet und sie hat auch ein Skript geschrieben, wie sie zusammenwohnen möchten. V případě města Erle vlastně vzniklo nové družstvo a napsalo si skript, jak by spolu chtěli bydlet.
Das Haus ist Teil einer größeren städtebaulichen Entwicklung auf einem ehemaligen Eisenbahnareal. Dům je součástí většího urbanistického rozvoje, kde se vlastně město rozvinulo do oblasti, kde dříve bylo nádraží a das Areal wurde über Jahre zwischengenutzt und hat sich somit ins Bewusstsein der Bevölkerung der Stadt eingeprägt. Areál se v mezidobí i využíval, takže v povědomí lidí byl vlastně neustále. Wir haben im Prozess einen Wettbewerb mitgemacht und nachdem wir überzeugen konnten mit unserem Entwurf in einer weiter partizipatorischen Phase das Projekt und die Konzeption geschärft. Byli jsme vlastně součástí procesu soutěže, kde jsme se dostali do další fáze a v další fázi nám bylo umožněno ten koncept, který jsme měli dále propracovávat. Hierbei gab es Dialogtage, bei welchen nicht nur die Genossenschaften, sondern auch potenzielle neue Interessenten oder zukünftige Bewohner teilnahmen. A součástí toho byly vlastně dialogové dny, kdy se účastnili jak družstevníci, tak vlastně i potenciální noví družstevníci. Mit einfachen Modellbausätzen haben wir den zukünftigen Bewohnern versucht, die Konzeption der Räume zu erklären. A jednoduchými modely jsme se vlastně novým uživatelům chtěli, nebo jsme novým uživatelům prezentovali koncepci jednotlivých prostorů. Das Projekt entstand unter einer klaren städtebaulichen Vorgabe. Die Form dieses Winkels war eine fixe Größe und konnte nicht verändert werden. Měli jsme poměrně striktní zadání, co se týče urbanismu, forma tohohle úhlu a i velikost domu byly pevně dány a nemohli jsme je měnit. Was wir als erstes als großes Korsett empfanden, hat sich als Vorteil für den Entwurf entwickelt. To, co jsme původně vnímali jako velmi pevný korzet, se vlastně ukázalo být výhodou pro samotný návrh. Das Haus hat zwei Seiten, die sich sehr stark unterscheiden. Die äußere Seite folgt den Vorgaben der übergeordneten städtebaulichen Bestimmung. A dům má vlastně dvě strany. Jedna strana ta vlastně dodržuje urbanistické danosti a druhá strana. Es werden klare Kanten ausgezeichnet, hingegen auf der rückwärtigen Seite ist das Haus offen. A tím pádem jedna strana, to je ta striktní, a druhá, ta je otevřenější. Eine offene Erschließungsfigur verbindet sämtliche Wohnungen miteinander und bringt die Bewohner somit in einen visuellen und auch physischen Kontakt zueinander. Velmi otevřená struktura vlastně toho vnějšího příchodu a i těch jednotlivých příchodů bytu propojuje ty jednotlivé bytové jednotky a umožňuje velmi silný kontakt mezi nimi. Es werden mit Wohnungsformen experimentiert. Nebst den klassischen 2, 3, 4, 5 Zimmerwohnungen gibt es Wohnungen für Wohngemeinschaften, wie auch Clusterwohnungen für Gruppierungen, größere Gruppierungen. Experimentuje se vlastně i s velikostí těch bytů, dvou, tří, čtyřpokojové byty, jsou tam vlastně i byty pro společné bydlení, případně klastrové byty. Vielleicht Clusterwohnungen könnte man erklären. Cluster ist eigentlich ein Wohnungstypus, der sich ähnelt einer Wohnung für eine Wohngemeinschaft. Der Unterschied ist, dass die privaten Räume einen privaten Nassbereich aufweisen und somit auch fast wie eine Wohnung in der Wohnung erscheinen.
Jenom pro upřesnění, klastrové bydlení je vlastně takové bydlení, které jako kdyby se bydlelo vlastně společně v jednom bytu více rodin, nicméně soukromé prostory mají i část sprchovou, případně záchodu, tudíž je to vlastně jako byt v bytě, kde máme 3-4 bytové jednotky v jednom velkém bytě. Im Grundriss ist das kammerartige Prinzip erkennbar. Wenn man das betrachtet, ist fast jeder Raum gleich groß. A v půdorysu je vlastně vidět to jasné členění na jednotlivé strukturové jednotky a tím pádem každá ta jednotka je v podstatě stejně velká. Die Großzügigkeit entsteht durch die Setzung der Räume und durch die Öffnungen zwischen den Räumen. Von der Laube hat man Einsicht in den Ess- und Kochraum, von dort hat man weiterhin Einsicht in die Schlaf- und Wohnräume. A ta velkolepost nebo to rozdělení, jakoby zvětšení těch malých prostorů vzniká tak, že se propojují zase jednotlivé jednotky k sobě a případně je vynechána stěna a tudíž máme náhled z loubí, které bylo vidět do jednotlivých místností a v rámci těch bytů vznikají velkolepější prostory. Das Haus ist in Beton strukturiert mit Betonstruktur. Und die Fassade mit einer Vielzahl von Elementen fast kollagiert. Dům je vlastně zhotoven z betonu a strukturován i v betonu, je to na něm vidět zvenku a různými způsoby úpravy pak vzniká koláž jednoho materiálu. Man könnte das Haus auch somit als Referenz an den Ort verstehen, als ein Ort, der sehr stark geprägt ist von transitorischen Momenten und von Bauten, die an peripheren Orten anzutreffen sind. Dům by mohl být vlastně chápán kontextuálně tak, že se jedná vlastně o tu koláž, o stavbu, která je typická pro tyhle ty transitní místa, průjezdná, kde vlastně dvare Ja, die Kollagierung entsteht eigentlich durch die Überlagerung von verschiedenen Materialien. Zum einen wird rohes Aluminium eingesetzt, dann Zementplatten, dann Fiberglasplatten und rohes Holz. A vlastně to i tuhle tu kolážovitost, nebo i něco, co by mohlo být typické pro tyhle ty výpadové části města, vzniká vlastně z té koláže těch jednotlivých materiálů, kde potom ještě máme vlněné desky, cementové desky, dřevěné desky, beton a vzniká opravdu jako kolážovaný dům. Zu dieser eben äußeren Seite scheint das Haus in einer klassischen Tektonik mit einem Sockel und einem Abschluss und einem Mittelteil. K téhle jedné vnější straně, jak už jsem říkal, ten dům vlastně má velmi klasické členění se soklem, střední částí a zakončením. Die Gegenseite erscheint komplett offen. Hier in diesem Bild ist auch die Erschließungsstruktur oder diese Erschließungsfigur gut erkennbar. A na protistraně vlastně vykazuje dům tady tuhle tu otevřenou strukturu a je vidět vlastně, jakým způsobem se člověk pohybuje k jednotlivým bytovým jednotkám, je vidět pavlač a propojení. Der Erschließungsraum ist gleichzeitig auch Lebensraum, weil möbliert werden kann. A pavlač se vlastně stává i životním prostorem pro ty lidi, protože tam lze odložit svůj nábytek, lze ho zabydlet, nebo jí zabydlet pavlač. Im Erdgeschoss befinden sich gemeinschaftliche Räume, sowie die ganzen Infrastrukturräume wie Waschen, eine Küche, ein Wohnzimmer oder eine, man kann es auch Lounge oder Lobby nennen. A v přízemí jsou vlastně společenské prostory a je tam kuchyň, jsou tam prostory na praní, lounge, lobby. Dieses Bild zeigt nochmals die Erschließungsfigur, die jeweils an beiden Enden über Vertikaltreppen verfügt. Tady je vidět vlastně to zakončení toho domu a schodišťové prostory, které zakončují figuru domu jako takového.
die Zeichnungen auf den Böden zeigen die Orte, die möbliert werden können. A kresba tady vlastně na té pavlači ukazuje prostory, které lze osadit nábytkem, které naopak nikoli. Im Inneren sind Zwischenwände, die sind nicht tragend ausgeführt und bilden somit einen klaren Kontrast zur Grundstruktur in Beton. A mezi stěny v interiérech jsou provedené vlastně jako nenosné a je vlastně vidět ten jasný rozdíl mezi nosnou konstrukcí a nenosnou částí. A vytváří tak i značný kontrast. Das Bild zeigt den heutigen Zustand mit der Möblierung auf der Laube. Obraz dnešního stavu se zabydleností pavlače. Das nächste Projekt steht in Basel. Es ist der Umbau eines Apartmenthauses in ein Stadthotel. A další projekt, který vám ukáže, je v Bazileji. Jedná se o přestavbu bytu na hotel. Das Hotel steht mitten in einer Straße und erscheint kaum in der Bebauung. Hotel stojí uprostřed ulice a v podstatě není moc výrazný uprostřed celé zástavby. Das Grundstück ist fast zu 100% bebaut. Es besteht aus einem Straßenhaus und einem Hofhaus. Pozemek je v podstatě ze 100% zastavený. Jedna část je dům orientovaný k ulici, druhá část je dům orientovaný do dvora. Es ging darum, einen qualitätvollen Empfangs- und Restaurationsraum zu entwickeln, der auch im Sommer genutzt werden kann. Jednalo se nám o to vytvořit kvalitní prostor přijímání hostů, který lze využít i během léta. Nachteilig wirken sich die nordseitige Orientierung und die dichte Bebauung aus. Ale nevýhodou tohoto přístupu je orientace na sever a velmi hustá zástavba. Aus dem Erdgeschoss oder die Erdgeschoss Struktur wurde weitgehend geöffnet zu einem Großraum, der sich bis in die Tiefe der Parzelle schiebt. A přízemní část jsme se snažili maximálně otevřít a i do hloubky vlastně domu, která se otevírá, nebo tady tenhle otevřený prostor pak působí zase zpátky směrem do ulice. Im Hofbereich sind pyramidale Elemente eingesetzt, die zenitales Licht in die Tiefe des Raumes werfen. Uprostřed té části, která vlastně je ve dvoře, nad ní jsou umístěny vlastně tyhle pyramidální tvary, pomocí kterých se vlastně dostává světlo takovým zenitálním osvětlením do interiéru. Das Hostel ist in einer kleinen Gasse adressiert. Das Restaurant kann direkt von der Straße betreten werden. Hotel je vlastně tady vidět, že je vlastně malá ulička a restaurace je přístupná přímo zepředu. Es werden unterschiedliche Zimmer ausgebildet, Zimmer im Altbau der 50er Jahre und Zimmer im Neubau, der im Hof errichtet wurde. Jsou vlastně v tom hotelu jsou potom různé velikosti prostorů a jednotlivých místností vlastně v té staré části a zároveň potom v té nové části ve dvoře. Strukturelemente, die wir vorfanden an der Fassade oder beispielsweise an der Fassade haben wir weiterentwickelt, um daraus eine tiefe Deckenstruktur im Erdgeschoss zu entwickeln. Struktury, které jsme vlastně nalezli na tom domě jako takovém, jsme použili opět ve stavbě a vyvinuli jsme z nich podlet nebo strop v interiéru. Unter einer komplett mit Farbe bedeckten Fassade hat sich ein sehr qualitätvoller Beton gezeigt, den wir wiederherstellen konnten. Původně na té fasádě, která je vidět, byla barva, kterou jsme odstranili a pod ní vlastně byl tady tenhle ten beton, který jsme mohli zrepasovat a použít.
Die Fenster, die bis anhin auf der Innenseite der Wand aufgesetzt waren, wurden außen angeschlagen. Somit dehnt sich der Körper in Richtung Straßenraum und hat dadurch stärkere Präsenz. Okno bylo původně na vnitřní části zdi, a teď jsme umístili na vnější část, tím pádem i ta hmota domu je vlastně z ulice viditelnější než předtím. Feine vertikale Lamelleneinlagen haben Betonfelder haptisch aufgewertet oder abgezeichnet von einer Gitterstruktur in flacher Ausführung. A tady je vlastně vidět ten rozdíl v té struktuře toho betonu a velmi jemná lamelová část a vyplnění vlastně té struktury toho jemného betonu. Im Inneren wird nur die Qualität dieser Strukturdecke sichtbar. A uvnitř je teďka vidět kvalita té vnitřní struktury jednotlivých desek, které jsme odhalili, a trámu. Mit den abgeschnittenen Kegeln oder pyramidalen Elementen entsteht ein vertikaler Raum inmitten der ansonsten sehr flachen Decke oder des flachen Raumes. A uříznutím vlastně toho pyramidového tvaru vzniká velmi převýšený prostor uprostřed dispozice celého hotelu. Es wurden spezifische Möbel in Beton gefertigt. Vyvinuli jsme speciální nábytky z betonu. Die Rückfassade des Hauses weist ebenfalls plastische Qualität auf durch die Weiterführung der ursprünglichen Betontektonik. A vlastně i zadní strana hotelu, zadní strana fasády ukazuje tady tuhle tu betonovou tektoniku, kterou jsme dále sledovali a vyvíjeli. So wurden beispielsweise Fensteröffnungen, die man nicht mehr verwendete, mit Beton so geschlossen, dass sie sich nach außen abzeichnen. A tady vlastně vidíte, že otvory, které už jsme nepotřebovali, jsme zalili do betonu vlastně tímto způsobem a je vlastně vidět to, že tam otvor předtím byl. Der Hofbereich ist intensiv begrünt und kann von der Bibliothek des Hauses betrachtet werden. Prostor dvora je intenzivně zazeleněn a z knihovny hotelu je možné se na něj dívat. Die neuen Zimmer im rückwärtigen Gebäudeteil sind geprägt von einer rauen Betonstruktur. Pokoje vlastně v těch zadních, v tom zadním traktu té novostavby jsou výrazné vlastně tímto hrubě ponechaným betonem. Ebenfalls wurden die Erschließungstreppen in Beton gefertigt.